Paní učitelka, má pro vás takové slovní asociace. Ježišmane. Co normálně, já řeknu slovo a vy řeknete první, co vás napadne. Kdo začíná? Kdo, zároveň, koho okay. To napadne dřív, takže v pohodě. Pokora. Tereska. Život. Uh-huh. Tereska, život. Prdel. Bolí někdy. To je asociace. To nepřekonáme tohle. Tohle nejde. Tohle nepřekonáme, to je highlight. To tam bude jako smyčka, se to bude furt točit. Bolest, prdel, bolest. Jo? Furt dokola to tam dají.